dneska tu máme ochutnávku fizidinku. Tak trošku si odlejem. Má to takovou chlebavu. Má to sice bublinky, ale mně to nepřijde, že to chutná jako malina. Ani v tom jako nevidím, že by tam ta malina byla jako zakomponovaná. To má nějakou toxickou balu, no nevím. Nevím, proč ostatní youtubeři posuzují, že to vypadá jako malinovka, chutná jako malinovka, nevím. Já v tom malinovku jako necítím. Přečteme si. Jo, tady. YouTuber Fizista vytvořil osvěžující nápoj, který oživí vaše chuťové buňky a to je taky nějaký písnem, že nevím. Poskytnou vašemu tělu potřebné vitamíny. Jo, proto to má takovou toxickou barvu. Aha, už to chápu. Sice není alkoholický nápoj s příchutí maliny s cukrem a sladily. Obsahují vitamíny. Postelováno. Složení. Pitná voda, co se divím. Cukr, kyselina, citronová, to je to v každém. Prostě ve všem. Bublinka tím. Kromě dobrý vody a matonky. Kyselosti. Sodné sladidlo sukralosa. Aroma maliny. Necítím. Barviva, oxtat, karotky a ibišku. Cože? Vitamíny B2, B5, B6 a B12. Tak. To jako? Jo, ještě vám to takhle ukážu. Naskenuj a vyhraj. To naskenuju. Fizidink, limonáda s příchutí malina. A jdem. Já si to odlejvám.
Jako takhle, nevím jak vy, ale mně to přijde všechno stejný. Nevím proč, ale to, já nevím, ale liší se to prostě v takových detailech, které jako jo, chutná to skoro stejně jako třeba kola. To jo, ale zase, nevím jak chutnají ty ostatní, tak třeba časem jako ochutnám i jiný příchutě, no. A tohle je z mého videa všechno a čau.